Tak, ať se upleteme dva lelíky a potom ji budeme dávat šatku koncem důle, protože má na sobě vzadu má místo šorce bílý fietoch, tak má na sobě slavnostnější kroj, tak proto to bude mít uvázané koncem důle. Při velikých slavnostech, když byl fietoch bílý, tak šatka měla jenom konec dolů, jako na levé straně. A když byl černý fietoch, tak se dával konec navrch. Navrch ten kolem hlavy. Pomocnýma šňůrkama si přichytíme ty cupky. Tak skováme všechny pomocné šňůrky, musí jít pod čepec. Uši ven. Tak dej to. Tak stačí? Uvážeme šatku, takže přehodíme si šátek přes hlavu, aby jsme to neměli moc v čele a přesně v prostředku, tady s tou podkůvkou. Tak tři sklady? Naskládáme tři sklady. Má to moc? Nemá? Dobré. Tak tři sklady podle tvého vzoru. Tři. Tak chytni si to, Ajko. Tak dáme přes uši. Přehodíme. A přetočíme si květy hore. Květy hore a přetočíme si cípy, aby jsme tady měli to červené. Tak přichytíme si a uděláme zel. Tak protáhneme a teď už potahujeme jenom za červené konce, aby jsme to měli pěkně rovné. Andrejko, dobrý? Uh-huh. Tak. Tak. No a teď vlastně, protože to máme koncem. Musíš si potáhnout ještě tady barevné. Ať to máš pěkně, ten cíp, ať je dlouhý, vidíš? Tak, teď si to ještě znova. Tak to pojď popravit. Ten cíp. Ajko, můžeš si to pustit? Protože tím, že necháváme cíp dole, tak ho tady takhle pěkně naskládáme. Aby ty květy byly vidět. Tak, můžeme se špendlit. Tak a teď upravíme tady ten konec dolu. Který vlastně má být na levé straně. U vás té šatky cíp má být na levé straně. Ten se upraví, protože se nebude dávat nahoru, koncem hore, protože má žena
bílý fjertoch. A ještě je to slavnostnější u vás. Tak, ale tady tu šatku upravíme pěkně na úzučku. Růža suja, růža, dokáď ne. Až budeme mať muža, spadne země růža. Kvítek suja, kvítek, dokáď ne. Šatka se nosí tady s koncem dole, když na všechny slavnosti tady bývý fjertoch a nosili se boty, nabíračky, to byl slavnostní kroj. A kdy to nosili? Když šli děcka ke přijímání? Ke přijímání. Na boží tělo? Na boží tělo, na všechny takové veliké slavnosti. A na koncem hore to nosili kdy? Na průvod, když byl průvod někde do polí, nebo na půď sešlo s koncem, nebo nějaké takové slavnosti, takové víc světské, to se nosilo. A na kterou stranu to bylo ten konec důle? Na levé straně. Tady, že? Ano, na levé straně vždycky bylo.